tak to teďka projdu, no. Pendolino fíjí. Tak, projeli.
78-15 společnosti České dráhy ze směru Plzeň Hlavní nádraží. Svojkovice, Holoubkov, Mýto, Kařízek, Kařes, Cerhovice, Hořovice, Praskolesy, Stašov, Zdice, Králův dvůr, Popovice, Králův dvůr a Beroun. Pravidelný odjezd 16:34. Na zastávce Blabava, vstupujte levo ve směru jízdy. Vlak číslo 78-22 společnosti České dráhy ze směru Beroun přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:18.
autobáno, který dále pokračuje ve směru Praha v nádraží. Přijíždí ke třetímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak.